Pardubická nemocnice čelí kritice, protože nevyšetřila pacienta nakaženého koronavirem. Ten o několik dní později zemřel v Praze na Bulovce. Podle zdravotníků patřil do rizikové skupiny, protože trpěl vysokým stupněm obezity a navíc měl oboustranný zápal plic. Na případ jako první upozornil server iDNES. 42-letý muž z Chrudimska se léčil u svého praktického lékaře. Ten ho začátkem minulého týdne s podezřením na onemocnění COVID-19 poslal do pardubické nemocnice. Primář infekčního oddělení ale pacienta nevyšetřil. Personálně bylo oddělení vytíženo naprosto maximálně. To znamená 4 akutní pacienti, kteří vyžadovali opravdu neodkladnou péči. Pacient nevykazoval známky akutní choroby. Z Pardubic putoval pacient vlastním automobilem do Čáslavské nemocnice. Podle tamních zdravotníků byl po příjezdu ve velmi špatném stavu. Zjistilo se, že pacient má rozsáhlý oboustranný zápal plic. Bylo vidět, že ten pacient je vážně nemocný. Čáslavská nemocnice odebrala vzorky. Ukázalo se, že pacient skutečně trpí koronavirem. Lékaři mu proto podali remdesivir. Kolegové z interního oddělení obvolávali vyšší pracoviště, kam pacienta přemístit. Bohužel v tu chvíli nebylo nikde volné místo. Po převozu do pražské Bulovky se ale stav pacienta zhoršil a následně zemřel. Pacient, který zemřel 13.8. na infekční klinice, ročník 78, nezemřel na covid, ale s covidem. Měl vyšší stupeň obezity a několik dalších rizikových faktorů. Informace o tom, že byl pacient k nám na infekční oddělení a odeslán s podezřením na koronavirovou nákazu, náš lékař neobdržel. Není to poprvé, kdy pardubická nemocnice čelí podezření ze zanedbání péče. Před 3 lety upadl do bdělého komatu Adam Vyčítal. Chlapec tehdy masivně krvácel po operaci mandlí. Trvalé následky si ponese i malá Leontýna, která po narození trpěla sepsí. Antibiotika ale nedostala včas. Obě rodiny žádají po nemocnici odškodnění. Erik Kneifl, Česká televize.